Japonismus, to je termín, který označuje přijímání japonských vlivů do evropské kultury. Dělo se tak od 60. let 19. století, kdy se otevřely japonské přístavy a do Evropy začalo proudit různorodé zboží, včetně umění. Zájem o Japonsko byl ještě posílen díky světové výstavě v Paříži v roce 1867. Do Evropy se začaly dostávat japonské dřevořezy, které vzbudily velký zájem u tehdejších umělců. Japonské umění Evropany oslnilo svou noblesou, která v sobě spojovala pohled na pozorovanou realitu s rafinovanou stylizací. Napodobovány byly ladné, ale pevné kontury, tvarující linie a jasná, plošně pojatá barevnost. Mezi autory inspirovanými japonským uměním patřil například Vincent van Gogh, Monet, Manet, Gauguin anebo Whistler. Japonismus rezonoval i mezi českými tvůrci. Za všechny jmenujeme alespoň Alfonse Muchu anebo Emila Orlika, který je autorem tohoto obrazu. Emil Orlik žil mezi lety 1870 až 1932. Narodil se v Praze a umělecky byl spjat s prostředím Vídně, kde byl členem vídeňské secese, stejně jako Gustav Klimt, dále Mnichova, Berlína a samozřejmě také Prahy. Emil Orlik procestoval velkou část Evropy, kde si uvědomil, nakolik japonský dřevořez ovlivňuje tehdejší umění. Rozhodl se proto tuto techniku naučit se přímo od tamních mistrů. V roce 1900 odcestoval z Janova přes Hongkong až do Japonska. Tam strávil téměř rok a procestoval velkou část země. Orlika fascinoval každodenní život v exotické zemi. Japonské ženy a jejich chůze a držení těla, které se Evropanovi mohly jevit jako stylizované. Orlik se dále zajímal o tradiční formy divadla no a kabuki. Po návratu z Japonska Orlik namaloval toto rozměrné dílo s názvem Model z roku 1904. Formátově odkazuje na závěsný svitek kakemono. V díle se snoubí evropská konvence, to znamená znázornění ženského aktu v umělcově ateliéru. Na druhou stranu zde vidíme řadu odkazů na Japonsko. Paravan, kimono, rohož tatami a samozřejmě tyto zavěšené mastky z divadla no. Světlejší maska komote představuje dívku, panu, panenskou čistotu. Pod ní visí znázornění démona Obeshimi, který představuje ochránce před zlými silami. Modelka si cudně zakrývá svou tvář, zatímco komote na ní zhlíží. Obeshimi hledí přímo na diváka a svým výrazem znázorňuje sílu. V maskách zavěšených na zdi autor odkazuje na dualitu lidských pohlaví. Případně bychom to mohli též interpretovat jako dva póly v jedné a téže lidské bytosti. Emil Orlik byl v Evropě propagátorem Japonska. Sám vlastnil rozsáhlou sbírku japonských dřevořezů, kterou vystavoval a na toto téma často přednášel. Za svého života podnikl druhou cestu na Dálný východ. Projel Egyptem, Súdánem, přes Čínu a Koreu až znovu do Japonska.